Chytrý reproduktor Apple HomePod je tady a my se dnes společně podíváme, jak dobře hraje, co všechno umí a v čem naopak tak trochu zaostává. HomePod je reakcí Apple na dnešní trend chytrých reproduktorů typu Google Home nebo třeba Amazon Echo. Všechny takové smart speakery se ovládají hlasem, mají inteligentního asistenta a tvoří důležitý článek ve vaší chytré domácnosti. Apple HomePod má Siri, čili jednoho z nejlepších hlasových asistentů současnosti. V této recenzi jsme si se Siri povídali anglicky, protože česky zatím bohužel neumí. Apple HomePod je takový malý a překvapivě těžký špalek provedený v typicky appleovském minimalistickém stylu. Vnější plášť reproduktoru pokrývá měkká látka příjemná na dotek, která dělá z HomePodu poměrně elegantní domácí doplněk. Jednolitost HomePodu tak narušuje pouze nepodajný kabel s látkovým opletem. V horní části HomePodu pak najdeme kulatý dotykový displej, který lze ovládat několika gesty. Apple vsadil u HomePodu hlavně na kvalitu zvuku a musím říct, že je to tedy rozhodně slyšet. Co do reprodukce audia totiž HomePod patří k absolutní špičce a již zmiňované smart speakery Google Home nebo Amazon Echo nechává hodně daleko za sebou. V tomto ohledu hraje HomePod prostě úplně jinou ligu a kvalitou audia zastěňuje dokonce i některé plnohodnotné reproduktory. V útrobách HomePodu najdeme rovnou 8 reproduktorů, 7 z nich ve spodní části zajišťuje 360 stupňové audio a nahoře je pak ještě jeden woofer. Všechny reproduktory mají navíc svůj vlastní zesilovač. Dále je tu také 7 mikrofonů, přičemž 6 z nich je rozmístěno po obvodu tak, aby vás Siri slyšela z každého úhlu. Mikrofony HomePodu jsou super citlivé a vaše příkazy zachytí i přes hlasitě hrající hudbu. V samém středu HomePodu se pak nachází zbývající mikrofon, který slouží pro automatickou kalibraci basu. To vše má pak na starosti výkonný procesor A8. S takovou výbavou umí Apple HomePod v rámci několika vteřin analyzovat okolní prostor, zjistit, jak se bude v prostoru odrážet zvuk a na základě toho přizpůsobit audio, kanály, hlasitost a basy dané místnosti přesně na míru. Stayin' Alive by Bee Gees now playing. Z pohledu audia mi tu tak k dokonalosti chybí jen dvě věci. Tou první je otvor pro 3,5 mm jack pro připojení externích zařízení. Tou druhou je pak nemožnost spárovat dva HomePody a vytvořit tak stereo audio. Druhý nedostatek podle všeho ale v budoucnosti napraví update. Apple HomePod je ale jinak opravdu dobrý reproduktor, ze kterého vždycky dostaneme vyvážené audio s čistými vokály, jasně vykreslenými výškami a hutnými, leč nepřepálenými basy. Abyste ovšem mohli vychutnávat krystalicky čistého zvuku v podání HomePodu, je potřeba do něj ten zvuk nějak dostat a zde přichází na řadu základní kámen úrazu celého zařízení. HomePod je totiž ve velké míře limitován pouze na ekosystém Apple. Ke zprovoznění HomePodu tedy budete potřebovat iPhone nebo iPad, minimálně s nainstalovanou verzí systému iOS 11.2.5. Krom toho je také potřeba aktivovat iCloud Keychain a aby toho nebylo málo, ještě musíme povolit dvoufázovou autentifikaci. Jedině tehdy spárování HomePodu s iPhonem už konečně nic nebrání. Poté tedy postačí telefon už přiblížit k reproduktoru, následně se proklikat nastavením a prvně si popovídat se Siri. Poté je už HomePod plně připraven k vašim službám, tedy aspoň do té doby, dokud reproduktor z nějakého důvodu neodpojíte od Wi-Fi. Apple HomePod je možno spravovat v aplikaci Domácnost, která je v nejnovějších verzích systému už předinstalována. V apce si můžete pohrát se základním nastavením zvuku, komunikací se Siri, polohovými službami a zpřístupněním. Stejně tak se můžete přidávat i další zařízení pro chytrou domácnost s podporou Apple HomeKit. Tato zařízení pak můžete přes HomePod vzdáleně ovládat. Jinak ale ovládání HomePodu probíhá především přes hlasovou komunikaci se Siri, na kterou jste zvyklí už ze svých iPhoneů. Zde ovšem limity pokračují, tak třeba právě na ten poslech hudby si budete muset přeplatit službu Apple Music. Pouze s touto službou bude HomePod reagovat na hlasové příkazy typu Hey Siri, play some music nebo Hey Siri, play something chill. Jakmile na HomePod požádáte, ať vám zahraje něco ze Spotify, Siri vám odpoví, že to prostě není možné.
To samé ostatně platí pro YouTube, Google Chrome a vlastně všechny aplikace, které nejsou o Apple. Spotify a podobné služby můžete do HomePodu streamovat přes AirPlay. To všechno už ale musíte dělat ručně, což tak trochu popírá celou ideu chytrého reproduktoru. Při přehrávání hudby můžete dále zadávat příkazy pro regulaci hlasitosti anebo pozastavovat. Kromě toho vám také Siri vyhoví, když se jí zeptáte na předpověď počasí, a nebo vám poradí, kde je nejbližší pizzerie. Stejně tak se HomePodu můžete ptát na nejnovější sportovní výsledky a na zprávy ze světa. Dále HomePod umí nařídit budík, přidávat poznámky a připomínky, číst doručené zprávy a zapisovat jednotlivé položky na nákupní seznam. Hey Siri, what is the weather like today in Tokyo? It's currently clear and 7 degrees in Tokyo, Japan. Temperatures are heading down from 7 degrees to 4 tonight. Hey Siri, and tomorrow? Expect partly cloudy skies in Tokyo, Japan tomorrow. The high will be 8 degrees and the low will be 1. Hey Siri, I'm hungry. Well, we can have that. Okay. One option is Sasazu Prague on Bubenské nádvoří in Prague, which averages 4.5 stars and is rather pricey. It's open today, from 12 p.m. to 12 a.m. Do you want to hear the next one? Nope. Hey Siri, can you add bacon to my shopping list? Okay, I added bacon to the shopping list. Hey Siri, play me Pendulum Crush. Okay. Let's hear Crush by Pendulum. Hey Siri, volume up. Hey Siri, volume up. A stejně tak by nás HomePod měl slyšet, i když hraje hudba úplně na hlas. Hey Siri, what is the weather like today? It's currently cloudy and 1 degree in Prague. Expect sleet and snow starting in the afternoon with mixed conditions for the rest of the day. Temperatures will be fairly consistent, averaging about 1 degrees. Je tu ale i hodně věcí, které HomePod nezvládá. Tak například, HomePod neumí rozeznávat jednotlivé hlasy. Prakticky dokoli tak může mít přístup k vašim osobním informacím. Pokud tedy nechcete, aby se někdo cizí nechal od Siri předčítat vaše SMSky, vypněte si v nastavení osobní žádosti. HomePod také neumí hledat recepty na jídlo, nastavit více jak jeden časovač, objednávat po internetu, zavolat Uber a dokonce ani neumí najít váš telefon. Ten samý telefon, který s HomePodem sdílí Wi-Fi síť a polohu. Hey Siri, can you find me a recipe for mac and cheese? I can't get the answer to that on HomePod. Hey Siri, can you find my phone please? Sorry, I can't locate phones here. Hey Siri, can you set me the timer to 5 minutes? Counting down from 5 minutes. Hey Siri, can you set me the timer to 4 minutes? A timer is already running at 4 minutes and 52 seconds. Would you like to replace it? Nope. Co do funkcí je tady HomePod omezen opravdu jen na absolutní základ. Dále mne velice také mrzí nevyužitý dotykový panel, který klidně mohl zobrazovat některé informace jako mapy anebo třeba právě ty recepty. Namísto toho však na displeji najdeme jen tlačítka plus a minus pro regulaci hlasitosti a rozmazané barevné kolečko k tomu. Esteticky to sice působí hezky, ale využitelnost je kromě několika základních gest takřka nulová. Alespoň prozatím tedy musím konstatovat, že HomePod té chytrosti opravdu moc nepobral. Většinu nedostatků ale může opravit softwarový update, který by mohl HomePod přeci jen trochu více zpřístupnit a vyladit tak, aby mohl ostatním smart speakerům konkurovat. V současné podobě je ovšem Apple HomePod ryzím produktem pro ryzí Applisty, kteří na ekosystém Apple nedají prostě dopustit. Pokud ale máte iPhone, pravidelně využíváte službu Apple Music a zároveň si potrpíte na hodně kvalitní audio, tak se Apple HomePod ve vaší chytré domácnosti rozhodně neztratí.